Ahoj děti, dnes se pustíme do strany nadepsané, jo, novým písmenem a symbolem prázdného kruhu. Co to je za nové písmeno? Od toho máme, tady poznáváme abecedu a tuhle stránku, něco podobného už jsme dělali u předcházejících písmen, vy si vyberete dvě pastelky, Hele, tady je sluníčko, tak já si vyberu a nebo radši oranžovou. Žlutá by nemusela být tak vidět. A tady si vyberu třeba modrou. Tak oranžově budu vymalovávat políčka, kde je sluníčko, to nevybarvené, a modře tady políčka v druhém obrázku, kde je sluníčko, ale to vybarvené. No a co mě vznikne? No tak to už nechám na vás, takže prosím, přerušte video, vyřešte, No a potom budeme pokračovat. Držím vám palce. Děkuji. Tak co vám vzniknul tady? Lehce vymaluju. Jo, co to je? Hele, ještě se podíváme sem, co tady vzniklo. Jo, to je to písmeno, které je na začátku. No a teďka přemýšlím. Jo, já už vím, děkuji, že mě to tam napovídáš. Mm -hmm, jo, to je erb, erb. Tohle je písmeno E, takže tohle je obrázek, který začíná E a to je erb. No je to takový znak, kterému se opravdu říká erb. Tak podíváme se ještě, co by dalšího mohlo na E začínat. Ha, to je nějaký človíček. Aha. Jo, pozor, už to slyším. To je. Ano, eskimák, eskimák. Takže E, eskimák začíná. Dobrý. Tak, co dál? Aha, srdíčko. A tady další. Ale mělo by to začínat na. To je nějaká karta. No ale to taky nezačíná na E. Jo, to je ta nejvyšší karta. Jo, ESO. ESO. ESO začíná také na E. Výborně. Eskimák, ESO. Hele, jaký zvíře. Lev. No ale lev nezačíná na E. Jo, pozor. To je další erb. A tady byl někdo asi statečný, protože dostal do erbu lva. Takže ještě jednou erb. Výborně. Takže už víme, že se to hle, písmeno jmenuje E a na konci tohoto videa bychom si mohli E postavit. Kdo máte roto? Stavebnici písmenek, takže si vezmete tady pásky. Jeden pásek se třema dírkama, tady jeden druhý se čtyřma. A kolik má tenhle ten pásek? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tak, tři šroubky, tři matičky. Když si to připravíte, tak takhle se šroubujete. E. No a pokud nemáte roto stavebnici roto abecedu, tak to zkuste z jiné stavebnice. Určitě to bude ze všech možných stavebnic. No a já mohu dokončit představení této stránky, protože už vím, že tato strana je nadepsaná e prázdný kruh.